Detaily asi byly na internetu, spousta detailů tam bylo vidět, takže to myslím, že stačí bohatě. Nejlepší respondent je prostě David Pastrňák, protože tam nikdy nevíte, co přijde. No, ze začátku jsem to zkusil párkrát, ale oni pak věděli, že už brusej líp než já. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Extra Lifeu. Dneska jsme se vydali na hokejistu sezóny, abychom vyspovídali ty nejlepší hokejisty Tipsport Extra Ligy o tom, jaký je ten jejich Extra Life. Tak tady už je Jirka Ticháček. Jirko, mě by zajímalo, jak jsi těšil na dnešní večer. Tak těšil jsem se dost, tak dneska akce, tak jsem se těšil. Koukám, hezky ses oblíkl, jak jsi to řešil? No, úplně normálně, tak oblek už mám tak po třetí a je z 20, tak jsem se oprášel a vytáhl. A my už je Zdeněk Moták, trenér vítězného extraligového týmu, tak ho zkusíme schválně taky vyspovídat. Dobrý den. Můžu se vás zeptat na pár otázeček? Ano, můžete. Tak první otázka. Za hokejku to je, děláme takový pořad, Extra Life se to jmenuje, to o extraligovém, nebo spíš životu hokejistů mimo let. Ano, dobře. A mě by zajímalo, jestli... Já vím, a vy jste trenér takového jako úspěšného hokejového týmu. Ano. A dneska máte takovou hezkou beruškovou kravatu, takový hezký outfit, jak dlouho jste ho ladil? Krátce. To je vlastně oblek, který jsme si vybrali před sezónou na střídačku. Vesta je moje, kravata je hedvábná, je moje a asi už tak možná 20 let stará. A je to... Je tady ten drak. Je to ten drak, je to určitě stejný a i to sako bude stejné jako to vítězné, co bylo na ledě během... Ano, sako je vítězné, je vyčištěné, bylo polité pivem. Kdo nejvíc slavil? Jestli můžu mluvit za sebe, tak já jsem to nebyl, ale asi se tam našlo pár případů, ale já bych to nerad tady ventiloval. Dobře, to beru, ale zůstaneme teda u vás, protože na sebe člověk práskat může, i když jako na ostatní neprozradíte, tak jak jste třeba slavil vy? Já taky jenom krátce, samozřejmě i loňský titul, i letošní si tu oslavu zaslouží, takže ale v rámci možnosti přece jenom už nejsem úplně mlád, takže ono by ta, a víte, jak to je, kalná sourána opilců, takže bylo to ve vší početnosti, si myslím. A manželka mi to může potvrdit. Manželka kýve, takže hádám, že opravdu nelžete. Tak já koukám, Ondřej Kalcetl, zlatá kravata, to je zajímavý styl na dnešní večer. Tak ono se to nabízelo po těch 4 titulech, tak jsme to takhle vystylovali s manželkou. U vás červená, zase asi v barvách Třince hádá. Já jsem držel barvy Třince a měl jsem to takhle minulý rok, takže jsem neporušil tradici. Koukám, oba dva čerství sestřih vousů, už se vám ulevilo, že už nemusíte dále je nechávat růst? Určitě, samozřejmě playoff to patří, ale už to bylo nepříjemný, člověk když jí nebo něco, tak je to strašně dlouhý a já jsem teda osobně rád, že už jsem to trošku schodil. To playoff bylo dlouhý, o to delší byly asi ty oslavy, jak byste je popsali, co byste mohli prozradit? A já bych tak trošku řekl, že to bylo trošičku i unavený ty oslavy. Přece jenom to playoff bylo hodně náročný, ale užili jsme si to i tak. Nějaké detaily? Detaily asi byly na internetu. Spousta detailů tam bylo vidět, takže to myslím, že stačí bohatě. Takže žádné další, máme si otevřít internet a jinak nic nedostaneme. Určitě, tam toho bylo dost, to stačí. Dobře, takže na nikoho, ani vašeho pana trenéra nic neprozradíte. My jsme se ho ptali třeba na vás, jestli by něco prozradil, a on teda jako zarytě mlčel, ale vy byste třeba mohli. Ani ne, já bych to nechal tak, jak to bylo. Byly to pěkné oslavy a užili jsme si to. Já si myslím akorát, že pan trenér byl strašně rád, že byl tak politej pivem. Kdo říkal, že si musel nechat na dnešek vyčistit sako? Vůbec se nedivím. Tak přede mnou už je Viktor Hýbl, legenda Escera, my tak toho taky vyspovídáme. Přijden. My na vás budeme mít pár otázek, jo. My jsme si vás tady všimli. Vy máte krásné zkušenosti z hokeje, zase vaše dcery z krasobruslení. Tak radil jste jim někdy, co se týče krasobruslení? No, ze začátku jsem to zkusil párkrát, ale oni pak věděli, že už bruslej líp než já. Říkali, já tím do toho moc nekecám, takže pak už jsem přestal, protože fakt bylo vidět, že z toho krasobruslení mají lepší styl a lepší sklus než hokejisti. No. A co byste řekli, holky, že se jde jako naopak taťkovi nejlíp, co týče krasobruslení? No tak co se týče krasobruslení, asi nic, vzhledem tomu, že to nikdy neskoušel. Ale jako, já si myslím, že taťka na hokejistu má zkus výborný teda.
Když vidím některý ostatní, jako jeho třeba spoluhráči, co na to běhají, tak si myslím, že skluz je jeho výhoda. Tady točíme takový pořad během celé sezóny, kdy vždycky si vybíráme nějaké speciální koníčky hokejistů. Byli jsme třeba na biatlonu, na oktagonu. Co byste navrhli, že bychom třeba mohli natočit s vaším taťkou? No, s naším tátou, to upřímně moc nevím ani, ale možná asi by bylo vtipný to krasobruslení s ním. Půjdete do toho? Tak asi můžeme to zkusit, ať je nějaká sranda. Důležitou součástí slavnostního večera je moderátorka, no a my teď zkusíme překvapit tady Danielu Písařovicovou, moderátorku dnešního večera. Dobrý den, Danielo. Dobrý den, dobrý den. Já mám otázku, za chvilku začíná přenos, máte trému? Strašnou, vůbec se mě na to neptejte. Pokaždé? Bohužel. Takže čím víc akcí nepomáhá to, pokaždé tam ta tréma zůstává? Nějak čekám, kdy se to zlomí, ale pořád to nepřichází. Tak základ je dobře se na to oblíknout a to jste splnila dneska skvěle, bych řekla. Jak dlouho jste vybírala robu? V pátek teďka před 4 dnama jsem byla na první zkoušce. Dneska jsme to vyzkoušeli, že už je to ušitý a mám to večer na sobě. Úplně nejlepší respondent je prostě David Pastrňák, protože tam nikdy nevíte, co přijde. A já mám tady tuhle tu nečekanost a to, že musíte reagovat na něco, hrozně ráda. No, to... Prostě ten tady dneska nebude teda, to je jako pravda, ale já se právě proto strašně těším na všechny vítěze, protože tím, že jsem s nima ještě nikdy rozhovor nedělala, tak si myslím, že je to o tom překvapení a o tom, jak budeme reagovat, nebo třeba nebudeme reagovat, uvidíme, co ten večer přinese. Pokud se nepletu, prohrál. Nevím, co byste měla vědět vy? Já už jsem tady párkrát chybovala, tak já jsem taková opatrná, že čekám takový souhlas. Já si myslím, že to máte zase špatně. A kolik to bylo? No, určitě přes minutu, minutu 40, něco takového. A ten fanoušek vydržel jak dlouho teda? Ale on podváděl. No tak si to zopakujeme. S váma. No. Tak třinecký zástupce Richard Dedolmel, čím jste dneska dojel? Já jsem přijel svým vozem do hotelu a z hotelu taxíkem. Protože my jsme minulý díl Extra Lifeu natáčeli s Davidem Mernádem a ten říkal, že se pravidelně setkáváte na takových určitých sjezdech, tak co nám o nich můžete říct? No tak potkáváme se na srazu amerických automobilů a tím bych to asi zavřel. Takže jste velký fanoušek? Přesně tak, byl to můj sen už od dob, co jsem hrál v Americe a konečně loni jsem si ho mohl splnit. Takže auta, velká vášeň, co třeba oblečení taky? Oblečení ano, ale obleky úplně ne. Koukám, máte ještě takový vous, vlastně jak řešíte takový to, že vždycky během playoff a než se vyhraje titul, tak se nechávají narůst vousy, je to pro vás problém, nebo zkracoval jste teďka po titulu? Včera večer jsem to musel zkrátit, protože kdybyste mě dneska viděli, tak mě sem ani nepustíte, takže takhle to je normálně, jak to nosím. A bylo to příjemný už se toho zbavit? Bylo příjemný se zbavit vlasů hlavně, teďko je to takový vzdušnější a podle partnerky ty vousy taky potřebovaly dolů, takže takhle to vypadá. No, myslím, že vám to sluší, takže ideální start na to užít si ten večer. Děkujem. Teď vidím Tomáše Filipyho a Jakuba Rychlovského. Jdeme za nima. Ahoj, kluci. Můžu? Můžeme mít takový krátký liberecký dvojdotazník? Takže, kdo z vás víc řeší... To klidně můžete. Komu víc chutná víno? Nebo šampaňský? Já jsem na pivo. Já se dám s přítelkyní příležitostně. Kdo víc řeší účes? Tomáš, jednoznačně podle mě. Kdo se víc styluje do obleků? No, myslím si, že oba dva jsme takový, že si dáme spíš něco pohodlnějšího a lehčího na sebe, než bychom se vyžívali v tom chodit v obleku. Souhlas? Já mám rád občas takhle jednou za čas se nějak hezky oblízíš, nějaká příležitost, takže aby jsme nedělali ostudu. Takže ty bys šel spíš na to, že bys mohl být nějaký model? Tak určitě. Kdo z vás víc řeší auta? No, to já neřeším auta. To já ne, asi Kuba. Já taky úplně nějak ne, kdybych se v tom vyžíval v autech, tak takový typ nejsem. Takže ani jeden. Dobře, a poslední otázka. Máte nějaký speciální koníček? My totiž točíme tenhle pořad a tam už jsme měli rybaření, nebo třeba jsme byli na oktogonu. Zahrada? Zahrada.
Co speciální se zahradničení? Tráva. Jako ideálně nůžtička má se stříhávat na centimetr přesně? Koní a tak, no, aby mě to nepošlapali děti. A, a ty? No, úplně bych také měl nějaký koníček. Mimo hokej si zahraju rád tenis, ale můžu souhlasit s Tomášem, že v liberecký šatně je to hodně rozmohlý, že se kluci, co mají baráčky a zahrady, tak že tráva je tam na denním pořádku, že se řeší, kdo jí má lepší a kdo kraluje trávníkářským povrchům. No. Takže až budeme chtít řešit to, jak upravit zahradu, tak můžeme zavítat do Liberce. 100%. Super, tak my se budeme těšit, aby si užijte kluci večer. Díky moc. Cenu pro nejlepšího nováčka, a tedy cenu Otakara Černého, získává Daniel Král, bílý tygři Liberec. Sezóna za námi, vyhlášení taky, takže Dane, já tebe mám velmi důležitou otázku. Kam se chystáš na dovolenou? No tak popravdě, já už jsem začal přípravu na novou sezónu, a takže na dovolený už jsem byl a byli jsme společně s přítelkyní na Dominikánské republice, takže to bylo hezký a užili jsme se to. V podobě natáčíme pořad Extra Life se jmenuje a zveme se tam vlastně hokejisty extraligové, kteří mají nějaké zajímavé koníčky. Byli jsme na oktagonu, na biatlonu, nedávno na koních. Máš ty nějaký zajímavý koníček? No tak můj děda vlastně farmaří, takže já vždycky, když není sezóna, tak s ním jezdím po poli, takže mám rád farmaření, no. Takže jestli dojedeme za tebou, tak nás vezeš traktorem? No, kdybyste dojeli, tak určitě bych rád, vás rád svez. Tak dobře, tak já myslím, že jsme domluvení a budeme se těšit. Díky moc. Je nějaké oblečení, co jste vyloženě neměl rád, nebo třeba do dneška nemáte rád? A když se dívám na ty saka, co jsem nosil v Americe, tak to se kolikrát stydím za to, že jsem to měl na sobě, ale byla jiná doba. A nebylo tolik peněz, takže jsme kupovali saka tak, jako aby to dávalo finanční nějaký smysl, a fakt to nebyla žádná sláva. No. Takže saka z Ameriky ne, a je naopak něco, na co jste opravdu jako hrdý, co máte třeba v šatníku? Asi ne, já moc, kluci samozřejmě ví doma v Třinci, že na tu moru moc nejsem, a nějaký boty jsem tam si udržuju, ale moc ne. Tak tohle byl speciální díl Extra Life z hokejisty sezóny. Doufám, že jste se dozvěděli něco zajímavého nejenom o tomto večeru, ale i o extraligových hokejistech. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího dílu. Mezitím následujte na sociálních sítích a taky na YouTube. Mějte se hezky. Ahoj!